So we have to apologize because the driver came late. Musím se omluvit, protože řidič přišel pozdě. Maybe the breakfast was a little bit too heavy. Možná byla moc těžká snídaně. What is this feedback? So welcome to the second part of our seminar. Vítejte na druhé části semináře on the Brihad Laghu Bhagavatamrita. O Laghu Bhagavatamrita. Just to remind us, yesterday we ended at the particular point Včera jsme skončili u jednoho bodu of Maitreya Rishi's inquiry. Že Maitreya Rishi se dotazuje. He was curious to know why Hiranyakashipu and Ravan did not achieve liberation. On se ptal, proč Hiranyakashipu a Ravana nedosáhli osvobození. Because they were killed by the Supreme Lord. Protože zabil nejvyšší Pán. Whereas Shishupal, who was also killed by the Supreme Lord, attained liberation. Zatímco Shishupal, kterého taky zabil nejvyšší Pán, dosáhnul osvobození. Hiranyakashipu, Ravana and Shishupal are three appearances of the same Vaikuntha gatekeeper, Jai. Hiranyakashipu, Ravana a Shishupal jsou zjevení stejné osoby, to je vlastně vězníka Jaye. While Nrsimhadev, Ramachandra and Krishna are three appearances of the same personality of Godhead. Ramachandra, Nrsimhadev a Krishna jsou stejné podoby, různé podoby stejné nejvyšší osobnosti božství. So then the question was being raised, is there a difference in hierarchical identity, position of these three different appearances of the Lord? Takže ta otázka byla, jestli je nějaký hierarchický rozdíl mezi těmito třemi podobami nejvyššího Pána. Remember, this is where we stopped yesterday. Takže jestli si pamatujete, tady jsme skončili včera. So we continue now with verse 43. Tak teď budeme pokračovat s veršem 43. Shri Parashara answered, Shri Parashara odpověděl. To kill the king of the demons, Aby zabil krále démonů, he who is the creator, maintainer and destroyer of all the worlds, revealed his unparalleled form of Nrsimha. tak ten, kdo je stvořitel, udržovatel a ničitel všech světů, se zjevil ve své nepřekonatelné podobě Nrsimhy. At that time, Hiranyakashipu did not realize that Nrsimha was Vishnu, V té chvíli si Hiranyakashipu neuvědomil, že Nrsimha byl Višnu. thinking that this powerful being had accumulated heaps of extremely pious credits. On si myslel, že tato mocná bytost jenom nashromáždila hromady zbožných kreditů. Hiranyakashipu focused his attention on him under the strong impulsion of the mode of passion. A v této náladě Hiranyakashipu se na něj koncentroval pod vlivem silné kvality vášně. By concentrating his mind on the Lord in this way, while the Lord killed him in his next life as ten-headed Ravana, Hiranyakashipu was only given facilities for material enjoyment that are unequaled in all the three worlds. Tak když takto koncentroval svůj mysl na Pána tímto způsobem a zároveň ho v té chvíli Pán zabil, tak v dalším životě Hiranyakashipu byl 10hlavý Ravana a dostal příležitost pro hmotný požitek, který nemá
v srovnání ve všech třech světech. So that's the specific attitude problem these asuras, these demons have. Takže tohle je problém, který mají s jejich postojem tyto asurové. It always reminds me, I really like to remember that once Bhakti Chaitanya Maharaj, Já si vždycky vzpomínám jednou Bhakti Chaitanya Maharaj. he is one of the most gentle Vaishnavas we have. To je jeden z takových nejjemnějších Vaishnavů, které máme. And so once when he talked about the demons, how they were being killed by Krishna in Vrindavan. Jednou takhle mluvil o démonech, jak je Krishna zabíjí ve Vrindavanu. In his distinct, unique, gentle expression, he said, Tak on takhle tím svým typickým jemným výrazem řekl, it seems that these demons have an attitude problem. zdá se, že tyto démoni mají problém s jejich postojem. I always remember that. Neustále si na tohle vzpomínám. So similarly, Hiranyakashipu also, and Ravan and so many others of their sort, they have this particular attitude problem of thinking that the Supreme Lord is a living being, just by some incredible pious activities, they somehow attained, that particular living being attained that position of Vishnu. Že tak či ona, tyto velcí démoni, Hiranyakashipu, Ravana, tak oni mají tento problém s postojem, že oni si myslí, že nejvyšší pán je jenom obyčejná živá bytost, která nějakým způsobem nahromadila zbožné činnosti a proto se dostala do toho postavení. Everything will be all right. So they think somebody just hit the jackpot. Tak oni si myslí, že on prostě vyhrál zrovna sportku. Bingo. Then they became Vishnu. Bingo, a stal se Višnuem. This is how they really think. Tohle si opravdu myslí. Technically this is called apotheosis. Technicky se to říká apotheosis. Apotheosis means that to elevate an ordinary living being to the position of God. Tento výraz znamená, že někdo povýší nějakou živou bytost do pozice Boha. It's like there's so many other misconcepts of God. To je další špatné pojetí o Bohu. Like anthropomorphism, that's another one. Další špatné pojetí je antropomorfismus. To project attributes, qualities of an ordinary human being on God. To znamená, že projektujeme vlastnosti obyčejné živé bytosti, lidské bytosti na Boha. Like a typical image of God, he has a long white beard. Jako ten typický obrázek Boha, že má dlouhé bílé fousy. A perfect example of anthropomorphism. To je dokonalý příklad antropomorfismu. God means he must be very old. Bůh znamená, že musí být velmi starý. Just like we are also getting old. Jako my stárneme. And an old man, he has usually white hair or white beard. Staří lidé mají většinou bílé vlasy, bílé fousy. But because God is very old, so his beard must be very long, white, long. Protože Bůh je velmi starý, tak musí mít dlouhé bílé fousy. Zoomorphism, that's another misconcept. Další miskoncepce je zoomorfismus. That they believe God is actually a very powerful animal creature. Znamená, že si myslí, že Bůh je nějaké mocné zvíře. Of course, they don't think in terms of Nrsimhadev. Samozřejmě nemyslí si, že to je Nrsimhadev. Or Matsya Avatar. Nebo Matsya Avatar. That is just a real animal. Oni si myslí, že to je skutečné zvíře. Ordinary animal. Obyčejné zvíře. It's just gigantic in size. Jenom obrovské jsou velikosti. This is what they think. Tohle si myslí. Therianthropism, that's another one. Therianthropismus, další.
They think God is some combination of an ordinary human being and an ordinary animal just combined. Oni si myslí, že Bůh je kombinace obyčejné lidské bytosti a zvířecí bytosti dohromady. Of course we find everything in Krishna. Samozřejmě v Krishnovi nacházíme vše. Krishna revealed himself as half human, half lion. Krishna se zjevil jako napůl člověk, napůl lev. But the difference is that these various forms of the Lord are not ordinary. Rozdíl je v tom, že tyto různé podoby Pána nejsou obyčejné. This is what these asuras, these demons, don't consider. To je to, co tyhle démoni a asurové nechápou. This is why they always try to kill Vishnu. A proto se neustále snaží Višnua zabít. Fight with him. Bojovat s ním. And then they want to take over that position of Vishnu. A chtějí sami vzít tu pozici Višnu. Lord Nrsimha is essentially the same person as Krishna. That's now the commentary. Tady je v komentáři. Pán Nrsimha je v podstatě stejná osoba jako Šri Krishna. They are not different in Svarupa or identity, Neliší se ve svarupě neboli identitě. but rather in guna Liší se v guně, or manifest quality. projevenými vlastnostmi. Then the example of a Vaidurya stone is given. Tady je daný příklad kamene Vaidurya. When a Vaidurya stone changes color, Že ten Vaidurya kámen mění barvy. it manifests a quality it already contains within itself. On jenom projevuje vlastnosti, které už v něm jsou. In a similar way, when the personality of Godhead wanted to free the universe from the threat of Hiranyakashipu, he manifested his form as Nrsimha. Tak podobně, když osobnost božství chtěla osvobodit vesmír od hrozby Hiranyakashipu, tak projevil svou podobu Nrsimhy. That is Krishna. To je Krishna. But he just manifested himself in this way. Ale on se jenom takto projevil. Specifically in order to protect his dear devotee Prahlad. Specificky proto, aby ochránil svého drahého oddaného Prahláda. It is an instant manifestation of Lord Krishna. To je přímá manifestace Pána Krishna. And we cannot ask why. Nemůžeme se ptát proč. Because Krishna is the answer, he is the why. Krishna je ta odpověď, to je to proč. There's nothing beyond Krishna. Není nic mimo Krishnu. Nothing which causes Krishna to do things in a particular way. Nic, co přiměje Krishna, aby dělal věci určitým způsobem. Except of course his own devotees. Samozřejmě kromě jeho vlastních oddaných. But that's also according to his own sweet will. To je taky podle jeho sladké vůle. And how he wants to be controlled, for instance, by his devotees. Například, jak on chce být ovládán svými oddanými. It is against his control. To je proti jeho kontrole. He is the supreme controller. On je nejvyšší vládce. But he wants to be controlled. Ale on chce být ovládán. It's like Srila Prabhupada gave that famous example of what someone remembers the name of that what was it, politician, I think. Anyway. Huh? Gladstone. Yeah. So that Srila Prabhupada gave that example, and a powerful person. Prabhupada dal příklad toho slavného člověka, který se jmenoval Gladstone, politik. And he didn't want to be right. He didn't want to be disturbed. A on někdo za ním přišel, nechtěl být rušen. So he put a sign at his door. Tak dal na dveře nápis. And but there was some very urgent matter. Ale bylo to velmi urgentní ta záležitost. So they had to in that sense disturb him. Tak oni tam museli vejít, vyrušit ho. When they opened the door, A pak otevřeli ty dveře. they saw that a great, powerful person down, crawling on his knees, Tak viděli, jak ta mocná, slavná osoba tam klečí na zemi playing the role of a horse, a hraje koně. and his small son was riding on his back. A jeho malý syn mu jezdil na zádech. Faster, faster. Rychlejc, rychlejc. He doesn't have to do that. On to nemusí dělat. But he wanted, because out of his loving
relationship with his son. He wanted to be controlled in this way. Ale chce to dělat, protože má ten láskyplný vztah s jeho synem, tak chtěl takto být ovládán. So similarly, Lord Krishna, he is the supreme controller. Podobně, Pán Krishna je nejvyšší vládce. But if he wants to be controlled by his devotees out of his loving relationship with his devotees, then certainly he will be controlled in this way. Ale když on chce být ovládán svými oddanými, protože mají ten láskyplný vztah, tak takhle bude ovládán. But if Lord Nrsimha is none other than Krishna himself, ale jestliže Pán Nrsimha není nikdo jiný než Krishna samotný, why was Hiranyakashipu not liberated when killed by him? Proč tedy Hiranyakashipu nebyl osvobozen, když on ho zabil? Parashara Muni will explain that when Lord Krishna kills a demon, Parashara Muni vysvětlí, že když Pán Krishna zabije démona, he insinuates himself into the heart of that particular soul. tak on insinuates. Czech translation. On se insinuate. But you have it right there. No? Yes. Oh, this is in English. This is English. Ah, I thought you were reading the translation. Insinuates means, he just interjects into, pervades like this. This means insinuates. Takže když Krishna zabije démona, tak on vlastně vstoupí sám do srdce té určité duše. Yes. Yeah. By the charm of his personality. Vstoupí tam kouzlem své osobnosti. His names and other attractive qualities. Jeho jmén a jeho ostatních přitažlivých vlastností. Lord Nrsimha, however, does not generally exert this liberating, all-attracting influence on the fallen jivas. Ale Pán Nrsimha nemá tento osvobozující, vše přitahující vliv na ty pokleslé džívy. Like Hiranyakashipu, who didn't feel very attracted to Nrsimha Dev. Hiranyakashipu se necítil velice přitahován Because of his transcendental beauty. Díky jeho transcendentální kráse. Of course, the devotee has a different vision. Samozřejmě oddaný to vidí jinak. Prahlad Maharaj, he thought that Nrsimha Dev is the most beautiful being. Prahlad Maharaj si myslel, že Nrsimha Dev je nejkrásnější bytost. But the non-devotees see Lord Nrsimha Dev in a completely different way. Neoddaný, ale vidí Pána Nrsimha Deva úplně jinak. Then what was Hiranyakashipu's awareness regarding the Lord in his form as Nrsimha? Tak co vnímal Hiranyakashipu, když viděl Pána jako Nrsimhu? He saw him as a powerful living being like himself. Viděl ho, že to je mocná živá bytost, jako je on sám. Endowed with extraordinary qualities. A má jenom nějaké výjimečné vlastnosti. Why? Proč? Because the strong influence of the mode of passion always distorts understanding. Protože silný vliv kvality vášně vždycky zkresluje naše pochopení. See, this is why it is so important as devotees to cultivate the mode of goodness. Vidíte, proto je důležité, aby oddaní kultivovali kvalitu dobra. Because the mode of passion, as stated here, it always distorts our vision, how to see things, perceive things as they are. Jak je tady řečeno, kvalita vášně zkresluje naši vizi a nemůžeme vidět věci takové, jaké jsou. Only in the mode of goodness are things revealed as they are. Pouze v kvalitě dobra vidíme věci tak, jak jsou. This is why we must cultivate the mode of goodness if we want to understand Krishna as he is. Proto musíme kultivovat kvalitu dobra, když chceme pochopit Krishnu takového, jaký je. Only in the transcendental mode of goodness does Lord Krishna reveal himself. A Krishna se zjevuje jenom v transcendentální kvalitě dobra. Nevertheless, in spite of his bewildered condition,
by intensely focusing his attention on this amazing man-lion who would kill him with his own hands, Hiranyakashipu gained in his next life wealth and power beyond the reach even of the demigods. Že nicméně navzdory tomu, že byl zmatený, tak Hiranyakashipu, protože se intenzivně koncentroval na tuhletu úžasnou podobu, na půl člověka, na půl lva, který ho zabil, tak v dalším životě získal bohatství a sílu, kterou nemají ani polobozy. So of course there's always benefit to be destroyed by the Lord. Takže být zničen nejvyšším pánem je vždycky jako prospěšné. Because of being in contact with the Lord. Protože je v kontaktu s pánem. It's always benefit. Tam je vždycky prospěch. But not necessarily liberation. Ale nemusí to být osvobození. Text 44. Sluka 44. Because of Hiranyakashipu's bewilderment, his mind did not actually take shelter of and unite with the personality of Godhead. Protože Hiranyakashipu byl zmatený, jeho mysl nepřijala útočiště a nespojila se s osobností božství. The supreme absolute truth without beginning or end. Nejvyšší absolutní pravdou, která nemá počátek a konec. Purport. Význam. Before one's mind can fully enter the transcendental shelter, one must become convinced that he is the absolute truth. Předtím, než naše mysl může plně vzít útočiště transcendentální, musí být přesvědčená, že Pán je absolutní pravda. So we heard this many times. Tohle jsme slyšeli mnohokrát. Krishna, yes, he is the absolute truth. Ano, Krishna je absolutní pravda. But do we really believe that? Ale věříme tomu doopravdy? Or do we still think there's something perhaps beyond Krishna? Nebo si myslíme, že ještě něco je za Krishnou? Is there something which caused Krishna's position? Něco, co přivedlo Krishnu do jeho pozice. Do you sometimes have this crazy flash of an idea crossing your mind that how come Krishna is God? Přijde vám tohle někdy na mysl, že by vás napadlo, jak je to možné, že Krishna je Bůh? It sounds demoniac, I know. Zní to démonsky, já vím. You never, I mean, none of you even slightly had this little, I mean, not doubt, just a question. Nikoho z vás to nikdy nenapadlo, ne, že by to byla pochyba, ale třeba jenom nápad? No? No? I mean, I really feel embarrassed if I'm the only one. Já se stydím, jestli já jsem jediný, koho takové věci napadají. At least in my case, sometimes it comes up, that question. V mém případě někdy mi přijde taková otázka. We are an individual being. My jsme individuální bytosti. Lord Krishna is an individual being. Pán Krishna je individuální bytost. How come he is that one? It's a crazy question. Jak je možné, že zrovna on je ta jedna jediná? Because what could be the answer? Bláznivá otázka, protože co by mohla být odpověď? Who knows? What could be the answer? Kdo ví, jaká by byla na tohle odpověď? The answer, I mean, obviously, could be someone else. No, tak to by mohl být někdo jiný. Why Krishna? Okay, someone else could be the Supreme Lord. Proč Krishna? No někdo jiný by mohl být nejvyšší pán. But then you have to ask immediately the same question. No, pak se zase musíte znova zeptat tu samou otázku. Then why is someone else the Supreme Lord? Proč teda není někdo jiný nejvyšší pán? You get the point? Pochopili jste to? That was a crazy question. To je bláznivá otázka. Only a living entity under the influence of the illusory energy of the Lord can generate such a question. Pouze živá bytost, která je pod vlivem iluzorní energie, může vymyslet takovou otázku. Because we conditioned souls, we want to compete with God. Protože my podměny duše chceme soutěžit s Pánem. This is why we generate such thoughts. Proto máme takové nápady. So rather a devotee, he stops asking this kind of question. Takže oddaný se přestává ptát tuto otázku. That means surrender. To znamená odezdání. All right, whatever ideas, crazy thoughts I might have, now I accept that Krishna is the supreme personality of Godhead. V pořádku, jakékoliv jsem měl bláznivé nápady, teď přijímám, že Krishna je nejvyšší osobnost božství. Whether logically I understand or not.
ať už to logicky chápu nebo ne. But it seems to be a fact. Ale zdá se, že je to fakt. It seems to be a fact. Zdá se, že je to fakt. I just cannot bypass Já to nemůžu jenom tak přejít. this fact. Ten fakt. Because all the shastras, they confirm the same thing. Protože všechny šástry potvrzují tu samou věc. All the previous acharyas, they say the same thing. Všichni acharyové říkají stejnou věc. So why not just accept and surrender? Tak proč to jenom nepřijmout a neodevzdat se? That's the attitude of a true devotee of Krishna. To je postoj skutečného oddaného Krishna. He surrenders. On se odevzdá. Yes, you are the supreme Lord, I'm your eternal servant. Ano, ty jsi nejvyšší pán, já jsem tu věčný služebník. Let me just act accordingly. A já budu podle toho jednat. There's one verse in the Bhagavatam. Jeden verš Bhagavatamu říká, As soon as the living entity takes on that attitude of surrender, jakmile živá bytost přijme tento postoj odezdání, then that living entity becomes happy immediately. okamžitě ta živá bytost se stane šťastnou. Any other thought, it is just a struggle for existence. Žádná jiná myšlenka, to je všechno jenom zápas o existenci. Where did we stop? Yes. So we have to continue with text 45. Then in his next life as Ravana, under the sway of a Cupid, he became obsessed with the Janaki. V dalším životě, když byl Ravanou, tak pod vlivem Amora byl posedlý Janaki. And this is not a nice, another attitude, not a nice attitude. Tak to není moc pěkný postoj. Thus, although he saw the Lord in his form as the son of Dasharatha, he failed to become spiritually attracted to him or to realize he is the infallible Lord. Že ačkoliv on viděl před svou pána v podobě syna Dašaraty, tak nedokázal k němu být spirituálně přitahovaný, nebo si uvědomit, že tady je nejvyšší pán. Instead, he conceived of him as an ordinary human, and again he obtained diminished results from dying at Lord Achyuta's hands. Místo toho si myslel, že pán je obyčejná lidská bytost a znovu získal ten výsledek, že byl zabit rukou pana Achyuty. He next took birth as Pak se narodil jako Shishupal. Shishupal, in the glorious, world-renowned family of the king of Chedi, and enjoyed unimpaired power. Narodil se v známé rodině králů Chedi a užíval si neomezené moci. See, these asuras, these demons, they don't just talk like a drunkard. Tyhle démoni nemluví jenom jako nějaký opilec. They have power. Oni mají moc. Like Hiranyakashipu, there's so many stories related to Hiranyakashipu, how powerful he was. Je tolik příběhů, které ilustrují, jak mocný byl Hiranyakashipu. All other powerful kings and other powerful demons, they all surrendered to Hiranyakashipu. Všichni mocní králové a ostatní obrovský démoni se odezdali jemu. And after they surrendered to Hiranyakashipu, because he was so powerful, A poté, když se mu odezdali, protože on byl mocný, even the demigods they were afraid of him. tak I polubozi se ho báli a schovávali se před ním. So powerful he was. Tak mocný byl. And after they surrendered to him, all the other demons, then Hiranyakashipu, he sent them to Vrindavan to kill Krishna. A když se mu všichni ti démoni odezdali, tak on je poslal do Vrindavanu, aby zabili Krishnu. So they had immense power. Takže oni měli obrovskou moc. This is why they dare to challenge Krishna in this way. Proto se odvažují takto vyzývat Krishnu. Purport. Význam. Why was this demoniac individual not given liberation when he was killed a second time by the Lord as Rama? A proč tento démon nedostal osvobození, když byl zabitý podruhé pánem, tentokrát Ramou, who is also Krishna himself? který je taky Krishna samotný? Because again, the specific relationship with the Lord that results in liberation did not become manifest. Je to proto, že znovu ten specifický vztah s pánem, který potom vyústí v to osvobození, ten vztah tam nebyl.
the 10-headed Ravan was enchanted by the divine goddess of fortune, but unfortunately he could see her only as an extremely attractive woman without knowing that she was the wife of the Supreme Lord. 10hlavý Ravana byl okouzlený božskou bohyní štěstí, ale na neštěstí nedokázal vidět takhle. On ji viděl jenom jako extrémně krásnou ženu a nechápal, že byla manželkou nejvyššího pána. So this is what the Ravan overlooked. Tak tohleto Ravana přehlédnul. This is what he did not consider. Tohle nepochopil. That he was messing with the Supreme Lord. Že on si tady zahrával s nejvyšším pánem. Even in ordinary life, if you mess around with another man's wife, you run into trouble. I v normálním životě, když si někdo zahrává s manželkou jiného, tak má problémy. Is it not? Není to tak? I assume. Já myslím, že ano. But of course, if you are stronger than the other woman's man, then you might cause him trouble. Samozřejmě, když jste ale silnější než ten druhý muž té ženy, tak můžete udělat problémy. But then we also have the laws of the state. Ale pak jsou to taky státní zákony. Not that simple. Není to tak snadné. In any case, it's a demoniac mentality, demoniac attitude. Je to démonský postoj. But in this age of Kali, who is not a demon? Ale v tomto věku Kali, kdo není démon? My God. Můj Bože. Just like I read in one purport the other day, Srila Prabhupada, he writes, Nedávno jsem četl jeden význam, Srila Prabhupada píše, to want to enjoy sense gratification separately from Krishna, this is a demoniac mentality. Chtít si užívat smyslový požitek odděleně od Kršny, to je démonská mentalita. I was just in the middle of prasadam. A to jsem četl uprostřed prasáda. Just in itself, that attitude, I want to enjoy myself, I want to gratify my senses, is a demoniac mentality. Jenom ten postoj, že já si chci užívat svých smyslů, to je démonská mentalita. So we have a long way to go. Tak máme ještě dlouhou cestu před sebou. Krishna. Krishna. So what was the point now? Yes, Ravan had the rare opportunity to see Lord Krishna in his form as Shri Dasharati. Ravana měl vzácnou příležitost vidět Pána Kršnu jako Shri Dasharati. But thinking the Lord's birth in a royal family as a result of good karma, he again considered him a finite creature. Ale opět si myslel, že Pán se narodil v královské rodině jenom jako výsledek své dobré karmy a myslel si, že je to zase jenom obyčejná bytost. Ravana failed to recognize infallible Vishnu, the greatest of lords, personality endowed with all eternal excellences. Ravana znovu nemohl rozpoznat Pána Višnu a největšího ze všech pánů, který má všechny věčné bohatství. Therefore he could not develop sufficient attraction to qualify for liberation. Proto nedokázal rozvinout tu dostatečnou přitažlivost, která by ho kvalifikovala k osvobození. Then when Ravana's wife scolded him for insisting on opposing Lord Rama, Ravan disclosed that he theoretically understood the Lord's glories. Potom, když ho Ravanova manželka ho kárala za to, že vlastně oponuje Rámovi, tak Ravana vyjevil, že teoreticky chápal slavu Pána. Is it too cold for you? We can close. Je moc zima? Just close it. To můžeme zavřít. It's too cold. Can someone close it, please? Jestli je zima, to můžeme zavřít. This superficial knowledge, however, could not gain him liberation absent
the ingredient of intense attraction. To povrchní poznání ale mu nemohlo zaručit osvobození, protože tam chyběla ta intenzivní přitažlivost, připoutanost. Okay? Yes? Sometimes I don't know when you finish or not. Yeah. I think it's a little long purport. It's this translation is a little bit takes much time. Translation, please. Překlad to prodlužuje, to jsou to dlouhé významy. So we can stop here. Můžeme tady skončit. And but you see, there's so many important points. Takže je spousta důležitých bodů. Anyway, we can continue next time. Můžeme pokračovat příště. And let us invite some questions, some thoughts, Tak jestli jsou nějaké otázky nebo myšlenky, some sharing of realizations. nebo můžete sdílet realizace. Anybody? Yes. Regarding Hiranyakashipu taking birth again as Ravana because he didn't realize the supreme position of the Lord, then I was thinking that when, for example, our parents or relatives or whoever leaves their body, When I didn't hear. when our parents or relatives or anybody leave their body, then we try to always have them to listen to the kirtan or that they live in an auspicious circumstance. And then if yes, then we say, yeah, the person might have gone back to Godhead. Come back to? Maybe the person left the body and went back to Godhead. Back to what? Back to Krishna. Back to Krishna. Yeah. And then according to this, it's not possible because they didn't realize. Yeah, I was. You have to translate. Co se týče toho, jak se Hiranyakashipu narodil jako Ravana, tak například, když naši rodiče nebo příbuzní opouštějí tělo a my třeba se snažíme jim udělat ten odchod příznivý, pouštíme jim kirtan a oni opustí tělo při kirtanu, tak vlastně podle toho z toho vyplývá, že teda nemůžou se vrátit zpátky k Bohu, i když my někdy říkáme, že ano, oni se vrátili k Bohu. Yeah, I was thinking in similar terms. Ale já jsem si myslel to podobně. There are so many other statements. Je tolik jiných výroků. Recently I read some section in the Garuda Purana. Nedávno jsem četl Garuda Purana. Just by taking the Mahaprasad of the Lord. Jenom když sníte Mahaprasadam Pána. Doesn't matter who. Nezáleží na tom, kdo to je. One instantly goes to Vaikuntha. Okamžitě jde na Vaikunthu. There's so many quotations like that. Tak to je hodně podobných citátů. So what do we know? Takže co my víme? Any suggestions? Jaké nápady? You understand the point, no? Chápete ten bod? On one hand, one does not attain liberation unless one understands the Lord as He is. Na jedné straně nedosáhnete osouzení, dokud nechápete Pána takového, jaký je. And then there's someone who doesn't know anything. Pak na druhé straně někdo, kdo nezná nic. Takes a little Mahaprasad and goes to Vaikuntha. Sní trošku Mahaprasadam a jde na Vaikunthu. It sounds like a contradiction, no? To zní jako protiklad. Any thoughts on this? Jaké nápady k tomu? Taky záleží na user, že? Jaká user zrovna probíhá, že? Teď ten proces té seberalizace může být, nebo jako toho dosažení duchovního světa může být daleko jednodušší, než byl v předchozích jugách. It also may depend on the yuga, because in this yuga the self-realization process is different than was in other yugas. Now it's much more easier. No, it doesn't depend on the yuga. Even in Satya Yuga, if you don't understand Krishna as He is, you cannot attain liberation. Ne, to nezáleží na juze. I v Satya Yuze, když nechápete Krishnu jak takového, jaký je, nedosáhnete It osoby. doesn't matter in what yuga. Nezáleží na tom, jaká je yuga. You have to understand the Supreme Lord in truth. Musíte chápat v pravdě nejvyššího Pána. The Bhagavad Gita was spoken millions of years ago. Bhagavad Gita byla vyslovena před miliony let.
how many, 40 something? 400 million years ago. 400 milionů let naspět. And still, same statement is there. Jsou tam ty stejné výroky. Any other suggestions Nějaké jiné nápady? to resolve this conflict? Jak vyřešit tento protiklad? Excerpt from Srila Prabhupada's lecture. Oh. And there was a question, Srila Prabhupada was asked that it is stated that anyone who sees Lord Jagannath on his Ratha gets liberated. And so Prabhupada was asked, and his answer was yes, provided they take it serious. Byl úryvek z Prabhupádovy lekce a někdo se ho zeptal, když někdo vidí pána Jagannatha na voze, tak jestli dosáhne osvobození. A Prabhupada odpovídá, ano, ale musí to vzít vážně. So make conclusion from it that these different statements in the Shastras are to serve as those stimulants to make us serious, to change our attitude. And it's possible to be with the proper attitude. Že když vezmeme tyto výroky šáster, tak vlastně ty mají za účel změnit právě ten náš postoj a s tou změnou toho postoje pak bude možné to osvobození. But then again, you have other statements. Ale pak zase na druhou stranu máte jiné výroky. I don't want to contradict what Srila Prabhupada said. Nechci jako jít proti tomu, co říkal Srila Prabhupada. I just want to contribute, to the conflict. Chci jenom jako přispět k tomu konfliktu. That I gave a seminar many days on the glories of Mother Ganga. Jednou jsem dal dlouhý seminář o slávě Matky Gangy. And there was this one story. Tam byl ten jeden příběh. That someone died. Že někdo zemřel. Normal person. Normální člověk. Was not a devotee. Nebyl oddaný. Just died. Prostě umřel. And then he died at the bank of the Ganges. Umřel na břehu Gangy. And then one vulture came. Přiletěl tam sup. Took some piece of his flesh from his dead body. Vzal si kousek masa z toho. And flew into the sky. Odletěl do oblohy. To find some peaceful place. Chtěl si najít nějaké místo klidné. Those vultures že supy oni vědí. If I want to enjoy this piece of meat, so many others will get on my case. Vědí, že když já si chci užívat tento maso, tak ostatní mě budou pronásledovat. So he flew off. Tak on vyletěl nahoru. But another vulture chased after him. Ale jiný sup ho začal honit. This story is in one Puran. Příběh z Purány jedna. And so as he was, the other vulture, of course, he was free. He was could fly a little faster. Takže ten, co ho pronásledoval, tak on mohl letět rychleji, protože nic nenesl. And then the vulture with a piece of meat in his mouth, and he noticed that. A ten sup s tím masem si to všimnul. So he just wanted to escape. Tak chtěl jenom uletět pryč. By dropping the piece of meat. A on to maso teda pustil. He just let go of it. Prostě ho pustil. And the piece of meat fell into the water of the Ganges. A to maso spadlo do Gangy. Because of that, kvůli tomu, the soul of the demised living entity, the dead body, the soul, attained immediately, instantly Vaikuntha. A díky tomu, že to maso, část toho masa z toho těla, tak ta spadla do Gangy, tak ta duše, která byla v tom těle, okamžitě šla na Vaikuntu. Such statements makes it that conflict is not easy. Takže takový výroky tam jsou a ten konflikt není snadné vyřešit. Yes. V češtině existuje přísloví výjimka potvrzuje pravidlo. There is a saying that exception confirms the rule. Exception Confirms the rule. confirms the rule. So the rule is to know Krishna, but there are the exceptions, special exceptions, which enhance the Krishna conscious understanding of the Leelas. Takže tady jsou jako určitá pravidla, ale jsou i výjimky, které vlastně
potvrzují právě tohleto pravidlo. But you see, it's not so easy to become Krishna conscious. Není tak snadné stát se vědomým Krishny. That's our experience, no? To je to, co zažíváme. It's hard work, a struggle. Je to tvrdá práce, je to zápas. Then I just take the easy path. Tak proč jenom nevzít tu snadnou cestu? Just die at the Ganges. Jenom umřít v Gange. Hope some Vaisha will come. Nějaký such přiletí. And I go back to Godhead. A jdeš zpátky k Bohu. It's not an exception for me. I mean, that's for me. This would be the main path. Very easy. Pro mě to není výjimka, to by byla pro mě velice jako ta hlavní cesta, velice snadná. I would call it like, generally, there is like a sadhana siddha and there is also kripa siddha. But the kripa siddha is not, cannot be generalized to everyone. Tak jako existuje sadhana siddha a kripa siddha a ten kripa siddha to není prostě pro každého. So that could be one. We could elaborate on that point. Tento bod by se dal rozebrat. Again, the Lord, He can do whatever He wants. Pán může udělat cokoliv chce. He is svarad, independent. On je svarad, nezávislý. So if He wants to liberate someone in this way, He can do. Když chce někoho takto osvobodit, může to udělat. But if Lord Krishna arranged that we take to the process of Krishna consciousness, sadhana bhakti. Ale jestliže Pán Krishna zařídil, že jsme my přijali proces sadhana bhakti. And then if we think, oh wait a minute, A pak si začneme myslet, no počkat. that seems to be much easier. Tam to je přece mnohem jednodušší. I just stop the whole process of practicing Krishna consciousness. I just make sure I die at the Ganga. Já přestanu praktikovat vědomí Krishny, jenom zajistím, že umřu u Gangy. And Krishna, he might think, oh wait a minute, for you this will not work. Tak Krishna si pak ale začne myslet, no tak počkej, tak pro tebe tohle nebude fungovat. You go back to the Bhaktin program. Ty vrať se zpátky na Bhakta program. And next life again you have to crawl back. A v dalším životě pak se budeme muset připlazit zpátky. Hare Krishna. So related to innocent living beings, Takže co se týče nevinných they don't know životů, anything. které nevědí nic, So that is up to Lord Krishna's own sweet desire. tak to je na sladké vůli nejvyššího Pána. Oh, he took my Mahaprasad. On si vzal můj That's Mahaprasad, the liberation. tak já mu dám osvobození. He can do if he wants. Když chce, tak to může udělat. Like that example of who was it, circumambulating Govardhan Hill every day? Kdo to bere každý den obchází Govardhan? Sanatan Goswami. Sanatan. How many times? Kolikrát How many times? Every day, once. One or three? One time. Yes, every day one time, right? Každý den jednou obešel Govardhan. So, who circumambulated Govardhan? Kdo obcházel Govardhan? So many. Kdo z vás? Jai. So that reminds me of that story, and then at the same time it is said, the same result can be attained if you circumambulate, what was it, Radha Damodar? Yeah. Is it? Yes. Radha Damodar, that courtyard with all the samadhis, you just circumambulate 3 times, you will attain the same benefit. Takže vy získáte stejný prospěch, jako když objedete Govardhan, tak stejný prospěch, když objedete 3krát ten dvůr, nebo ten chrám Radhy a Damodary ve Vrindavanu. So I was thinking about it. Tak já jsem o tom přemýšlel. And I think, if you're a young boy, young girl with, strong legs, Já myslím, že když jste mladý muž nebo dívka, máte silné nohy, and then if you use your logic in this way, tak když takhle začnete používat vaši logiku, I have to walk, so just go 3 times quickly, then same result. proč bych měl se namáhat takhle? Já jenom tady 3krát obejdu ten chrám a stejný výsledek. Krishna might think, oh wait a minute, that's not the way, that's not meant for you. A Krishna si může myslet, no počkej, tohle není pro tebe. Only when you get old and you can hardly walk anymore, then that principle will apply. Tak až zestárneš a nebudeš moc chodit, tak pak to bude pro tebe. That exception will apply. Tak to bude aplikovatelná ta výjimka. So a little bit, like this.
Takže takhle to může být. Yeah. Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? There's one, yes. Then it can be said that, continuing what you said, is as they surrender to me, I reward them accordingly. Sarvadharma Paritaja. Yeah. That verse is appropriate in these circumstances. Yeyatamam prapadete tam sadava bhajanaham. By se dal aplikovat tento verš Sarvadharma Paritaja, jak se mi kdo odezdává, já ho měním. So what is that related to? It's related to this, that according to each individual, how much he surrenders, then Krishna reciprocates in each and every situation according to this surrender. Takže podle toho, jak se každý odezdá, tak podle té individuální situace Krishna vlastně se odměňuje. Yes. And then again, Krishna can, if he wants, he can break that rule, even that rule. Ale když Krishna chce, tak i tohle pravidlo může porušit. It's not that he's bound to that. Není to tak, že on je k tomu zavázán. Someone might not be in the process of surrendering, but still if Krishna wants to liberate, he can do. Někdo nemusí být v procesu odevzdání a přesto, když Krishna chce někoho osvobodit, tak to může udělat. I mean that, going to Vaikuntha, this includes complete purification of consciousness, everything. Jít na Vaikuntu znamená úplné očištění vědomí a všeho. All the karmic reactions are being annihilated, destroyed. Veškeré karmické reakce jsou zničeny. Everything. Všechno. Consciousness is fully purified. Plně očištěné vědomí. If Krishna wants, he can do that. Když Krishna chce, tak to může udělat. Even to the point of full self-realization. Až do bodu plné seberealizace. And then again it's up to Krishna where to place that liberated soul. Again, that is up to Krishna. A je to na Krishnovi, kam umístí tu osvobozenou duši. I think the whole conclusion is anything related to Krishna, it is auspicious. Myslím, že závěrečný bod je, že cokoliv se týká Kršny, tak je příznivé. I think that's the final conclusion. To je konečný závěr. Anything connected with Krishna, anything related to Krishna, even at the most removed position, it is all auspicious. Všechno, co má nějaký vztah s Kršnou, i to, co je úplně někde vzadu, tak je příznivé. Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? No. We depend on His mercy, actually. Prasada leshan vita evahi janati tatum bhagavan mahimna. Lishanu gihita evahi. We depend on His mercy. To know Him, you have to know Him. Janati tatum bhagavan mahimna. If you know Him, you know everything, actually. Yomam eva asamuro janati. And so, His mercy. Prasadam, yeah. She spoke about prasadam. Yeah. This is mercy. Yeah, everything depends on Krishna's mercy. Všechno závisí na Kršnově milosti. Speak a little louder if you can. Všechno závisí na Kršnově milosti, prasádam. Yeah. Leshanu gihita, lesha, small fraction, small particle of receiving Krishna's mercy. Lejša znamená malá částečka. Když dostane malou částečku Kršnovy milosti, then you can understand Krishna. pak můžete pochopit Kršnu. To whatever degree Krishna wants. Do jaké míry Kršna chce. But without receiving Krishna's mercy, Ale aniž byste získali Kršnovu you milost, can study the Vedas for years and years, you will not understand. můžete studovat celé roky Védy a nepochopíte nic. So that, how can we calculate with Krishna's mercy? It's impossible. Jak můžeme kalkulovat s Kršnovou milostí? To není možné. His own sweet desire, he will give his mercy. Out of his own sweet desire. On dá svoji milost jenom ze své vlastní sladké vůle. And of course, so many things will cause Krishna's mercy. Samozřejmě, že spousta věcí způsobí, přivede tu Kršnovu milost. Again, it does not come from nowhere. Není to tak, že se objeví od nikud. Why Krishna wants to give some mercy? Proč Kršna chce dát nějakou milost?
But then again, we cannot force Krishna Ale nemůžeme Krishnu přinutit, to give his mercy. aby dal svůj milost. I do this and the other thing, then now Krishna give mercy. That also doesn't work. Já udělám tohle a tamto a teď Krishna dej mi milost. Takhle to nefunguje. We want to make business with Krishna. Jestli chceme dělat s Krishnou obchod, He's the greatest businessman. on je ten nejlepší businessman. We will always lose. My vždycky prohrajeme. So we begin to calculate like this. Když takhle začneme kalkulovat, We will not receive Krishna's mercy. nezískáme Krishnou milost. Like sometimes on the book distribution, we had this realization. Na Sankirtanu, když rozdáme knihy, jsme měli tuhle realizaci. You do all the necessary things to distribute the books. Uděláte všechny nezbytné věci, abyste rozdávali knihy. But it doesn't work. A nefunguje to. And you don't know why. A vy nevíte proč. Krishna, why don't you give your mercy? Krishna, proč mi nedáš milost? I do this so many things, everything. Já jsem udělal všechny tyhle věci. But it doesn't work. A nefunguje to. And only when you feel completely helpless, A jenom když jste potom úplně bezmocní. Krishna, I run out of ideas. I don't know what to do anymore. Krishna, mě už nic nenapadá, já nevím, co mám dělat. Then Krishna usually gives some mercy. Potom Krishna většinou dá nějakou milost. So that we can keep going. Aby jsme mohli pokračovat dál. Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? Realization, Realizace? There's one. Ještě mě napadlo, že Krishna říká Bhagavatamrita, že ho oddaní nikdy nezaniknou. Takže vlastně díky milosti oddaný. Takže když se někdo přichomí těch oddaných tak může dostat tu milost. Krishna says in the Bhagavad Gita that my devotee never perishes, so if we somehow or other get into contact with Krishna's devotee, then we can get the mercy. What is with also connection? A jak to má spojitost s tím, že nikdy nezaniknou? Protože vlastně na milosti, že ta milost bez příčina může přijít i od oddaného. The causeless mercy can come not only from Krishna but also from devotees. Yes, of course. Krishna always acts through his devotees. Samozřejmě Krishna vždycky jedná skrze své oddané. As a conditioned soul, we have no direct relationship with Krishna. Jako podměněná duše nemáme žádný přímý vztah s Krishnou. We are too conditioned. Jsme příliš podměnění. It's the whole Madhurya Kadambini, that's the whole topic. Je celé tohle téma v Madhurya Kadambini. Lord Krishna, he follows in the footstep of his own dear devotee in order to give his mercy to others. Pán Krishna následuje ve stopách svého vlastně oddaného, aby rozdával milost ostatním. But again, ale znovu, Krishna he's not forced to stick to that rule. Krishna není nucen se držet tohoto pravidla. If he wants to give direct his mercy, even to a condition, he can do if he wants. Když chce přímo dát svoji milost i podmíněné bytosti, tak to může udělat. It's not that Krishna cannot do it. Není to tak, že Krishna to nemůže udělat. And how is he the supreme, independent personality of Godhead if he cannot do something? Kdyby něco nemohl udělat, tak by nebyl nejvyšší nezávislá osobnost božství. He can do it. Může to udělat. But still he has his own system. Ale přesto má svůj systém. That is first we have to surrender to the devotee of Krishna. A ten je, že nejdřív se musíš odezat oddanému Krishnu. Then that's the beginning of reviving our relationship with Krishna. To je ten počátek obnovení našeho vztahu s Krishnou. That's Krishna's system. To je Krishnův systém. Any other thoughts? Jaké další myšlenky? Yes. There is a contradiction I came over that some people say that Sankirtan is only book distribution and not prasadam distribution. Prasadam distribution is not Sankirtan, they say.
Sankirtan means the congregational chanting of the holy names of the Lord. Sankirtan znamená společné zpívání svatých jmen Pána. That's the meaning of Sankirtan. To je význam slova Sankirtan. Get together and chant the holy name of the Lord. Sejít se dohromady a zpívat svaté jméno Pána. So why do we call book distribution also Sankirtan? Tak proč nazýváme rozdávání knih Sankirtanem? Because it also spreads the glories of the Lord. Protože to taky šíří slávu Pána. And the glories of the holy name. A slávu svatého jména. Because in Srila Prabhupada's books, in his purpose and in verses, so many times Mahamantra is also there. Protože ve Srila Prabhupádových knihách, významech a verších, tam je všude Mahamantra. It's the Brihad Mridanga. To je Brihad Mridanga. This is why we call book distribution also Sankirtan. Proto nazýváme rozdávání knížek taky Sankirtanem. And prasadam distribution. A rozdávání prasadam. Already we have the name, the word prasadam. Už tam je to jméno, prasadam. Prasadam means mercy. Prasadam znamená milost. To receive the prasadam, the mercy of Krishna. Dostaneme prasadam, milost Krishny. Take some prasad. Přijmeme prasadam. Offer to Krishna. Které je obětované Krishnovi. So that also spreads the mercy of the Lord. Tak to taky šíří milost Pána. Holy name spreads the mercy. Svaté jméno šíří milost. Books spread the mercy. Knihy šíří milost. Prasadam of the Lord spreads the mercy. Prasadam Pána šíří milost. Everything spreads the mercy. Všechno šíří milost. This is why we call this all Sankirtan. Proto tomu všemu říkáme Sankirtan. Worshiping the deities is Sankirtan. Uctívání božstev je Sankirtan. Cooking in the kitchen is Sankirtan. Vaření v kuchyni je Sankirtan. This whole movement of Krishna consciousness is Sankirtan. Spreading the mercy of the Lord. Toto celé hnutí pro vědomí Krishny je Sankirtan, šíření milosti Pána. It doesn't have any other purpose. Nemá žádný jiný cíl. Spreading Krishna's mercy. Šířit Krishnovu milost. This is why we cook, this is why we clean, this is why we distribute books, this is why we do so many things. Proto vaříme, uklízíme, rozdáme knihy a děláme spoustu jiných věcí. Spread the mercy of Srila Prabhupada's movement. Šíříme milost hnutí Srila Prabhupády. Because by spreading Srila Prabhupada's movement, we give the conditioned souls a chance to come in contact with Krishna. Protože šířením hnutí Srila Prabhupády dáváme podmíněným bytostem šanci dostat se do styku s Krishnou. There's no greater mercy for the conditioned soul. Pro podmíněnou duši není větší milost. Srila Prabhupada Sankirtan movement ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Any final question? Jaká poslední otázka? Yes. When Shastra said that one gets liberation, that liberation can be of many kinds. Když when the Shastras say that Shastra speaks about liberation, and liberation may mean many types of liberation. And sometimes one is liberated in a part of Vaikuntha from where one can fall down. Sometimes one is liberated in a part of Vaikuntha where one can fall down. Or you may say Brahma Jyoti. Brahma Jyoti, it may be. Like in the Bhagavatam, Arukya Krichlena Param Padam Tatam. There is this verse in the Bhagavatam, Aruhya Krichlena Param Padam Tata. The Vaikuntha is all pervading, it's everywhere. Vaikuntha je všeprostupující, je všude. And the Brahma Jyoti is already fallen condition. A Brahma Jyoti to už je pokleslé postavení. So that is not meant when these Puranic stories, when they attain liberation and attain Vaikuntha, that's not the meaning that they go to the Brahma Jyoti. Takže to je, kde jsou tyto výroky v těch Puránách, v těch příbězích, že oni šli na Vaikunthu, tak to neznamená to Brahma Jyoti. They go to Vaikuntha. Oni jdou na Vaikunthu, One of the Vaikuntha planets. na jednu z planet Vaikunských. Gauravanita Maharaj mentioned that there is some area in Vaikuntha planets called Prapanchika Vaikuntha. Gauravanita Maharaj mentioned that there is some area in the Vaikunthas which is called Prapanchika Vaikuntha. From where potentially Jiva can fall. That's
And from this area, potentially Jiva can fall. This is what he said. Jiva has always the freedom of choice. Jiva si vždycky může vybrat. There's no condition for the jiva to be forced not to exercise his freedom of choice. Není žádný čas, kdyby jiva byla donucena k tomu, že by neměla tu svobodnou vůli. Because if you say that a jiva cannot fall down, kdybyste řekli, že jiva nemůže poklesnout, then you take that freedom of choice away. Tak ji odeberete svobodnou vůli. It always has that freedom of choice. Vždycky má tu možnost si vybrat. They also is a whole topic in itself. To je celé velké téma samostatné. It's a broad topic. To je velké téma. So we should stop here. Takže tady skončíme. You are free. Můžete jít. Jste volní. Free as birds. Volní jako ptáci. Hare Krishna. So I have to leave today. Já musím dneska odjet. And I will be back on Tuesday. Já se vrátím v úterý. Hopefully. Snad. If Krishna wants. Jestli Krishna chce. Hare Krishna. Shila Bhaktivaibhava Maharaja.